jsme se snažili se připravit co nejlíp. Samozřejmě nikdy jsme tady nebyli, takže je to složitý. Zjišťovali jsme si, jak to tady vypadá. Z videí jsme se koukali. Je to specifický hlavně asfaltem, který tady klouže podle toho, co všichni říkají, víc než kdekoliv jinde. Sami jsme se o tom přesvědčili. Určitě zatím nejobtížnější závod midlistu, který jsme jeli, byť je to paradoxní, protože jsme si mysleli, že přejedeme na asfalt a budeme se na něm cítit líp než na šutolině, ale tady je to tak těžký, že jsem snad jako složitější asfaltový závod nejel nikdy. Tady se za tu RZ ten asfalt vymění, nebo respektive v každý zatáčce ten asfalt jako je jiný třeba. A tady nás všichni chválí, jak jako na nováčky, jak si vedeme dobře. Samozřejmě ty časy s nima se nedají, to bez těch zkušeností a říkají, že prostě jedeme velice dobře, aby jsme to takhle drželi, takže náš cíl pro odpoledne je trošičku, jak jsme ty vložky poznali, tak si na některých místech, dejme tomu, budeme vědět, jak to tam vypadá, ale pořád prostě je potřeba být velmi obezřetný a velmi opatrný. Ten závod je strašně náročný. Já jsem spokojený, protože ten dnešní výkon byl povedený a myslím si, že po té, co tady nám jako říkali, že opravdu jsme odvedli jako dobrou práci, takže jsme tady docela překvapili a v těch podmínkách, které jsme neznali a na dva tréninkové průjezdy jsme odvedli fakt jako docela dobrý job. Druhý den jsme trénovali s naším autem tréninkovým, ne s autem z půjčovny, protože samozřejmě s tím naším tréninkáčem je to lepší. Za druhý jsem při těch seznamovačkách už měl nějaké zkušenosti z toho prvního dne, takže ten rozpis, který jsme měli na dnešek, tak byl přesnější, víc jsem tomu věřil. Ta druhá, ta dlouhá je víc taková rallyová, víc technická, takže to nám vyhovovalo. Nejede se tam až zas tak ve velkých rychlostech, takže ta nám opravdu seděla. Zajeli jsme tam po každý třetí čas a snažili jsme se dneska dohnat naše soupeře. Jeden se vyřadil sám a ten druhý nám chybělo 7 sekund, takže jako na jednu stranu pátý místo jako neříkám, že netěší, ale představovali bychom, že by to byla aspoň jako na té Bohemce 4.